Hezký den na Mobilmánii, se dnes s námi podívejte na novinku od amerického výrobce Motorola. Je to odolná Motorola DeFi Mini. Pokud si vzpomínáte na DeFi nebo DeFi Plus, tak víte, že to byly telefony dokonce s certifikací odolnosti. Tak tohleto je jejich zmenšený bratříček, který přímo tedy certifikaci nenese, ale je také opět zamýšlen jako odolný, a to proti pošplíchání vodou, proti prachu, případně i proti nějakému nárazu. Obsahuje i Gorilla Glass, tedy sklíčko odolné proti poškrábání. Takže pod buldozer jej asi radši nedávejte, ale takové to běžné zacházení v přírodě by tato novinka rozhodně měla vydržet. Je to opět androidový smartphone, Motorola v současné době vlastně ani nic jiného nedělá. Je to telefon menších rozměrů, vidíte, že do ruky padne velice pohodlně. Jeho velikost je dána velikostí úhlopříčky displeje, která je 3,2 desetiny palce. Ten displej má trošku horší rozlišení, protože celkově ten telefon v podstatě patří mezi nižší kategorii, takže to rozlišení je 320 na 480 bodů, ale na této úhlopříčce to bohatě stačí, což si ukážeme za chvíli. Nejprve se ale pojďme podívat na fyzické zpracování toho telefonu, jakým způsobem je docíleno toho, že je vlastně odolný. Měl by snést i takovéto menší pády a nárazy. Jeho tělo je samozřejmě celé z plastu, vyjma toho displeje. Ten plast je takový, řekněme, s nádechem pryže, takže takový velmi odhlučující nebo odstraňující ty nárazové vlny. Podíváme se, že i vlastně to zpracování na té zadní straně nám dává jakýmsi způsobem najevo, že to není tak úplně obyčejný mobil. Toto je zámek krytu, který zabraňuje tomu, aby při třeba upadnutí toho telefonu na nějaký tvrdý povrch, aby ten kryt odskočil. To znamená, když máte tento přepínač v poloze zamknuto, tak to znamená, že ten kryt nesundáte a nikdy byste se moc snažili, pokud byste toho chtěli tedy poničit, tak byste to asi zvládli, ale pro běžnou manipulaci a sundávání toho krytu slouží právě tato odemknutá poloha. Teď už by ten kryt měl jít sundat, ještě než tak učiníme, tak se pojďme podívat, co vlastně tady na té zadní straně máme. Je tu jednoduchý 3 megapixelový foťáček, ale přesto obsahuje i přisvětlovací diodu a dokonce má tady na této straně vyhrazenou mechanickou spoušť. Za tuto funkci nebo toto tlačítko Motorola rozhodně chválíme. Tady je logo Motorola, tady vlastně ten přepínač a hned vedle je mřížka hlasitého reproduktoru. Ona sice taková mřížka podobná, dokonce i barevně vyvedená i tady na té přední straně, ale to je spíše jenom dekorativní kosmetický prvek, který dodává tomuto telefonu rozhodně osobitý ráz. I tato kontrastní linie po obvodu, která v sobě zahrnuje dvoutlačítko hlasitosti, tu zmiňovanou spoušť foťáčku a na druhé straně potom za záslepkou i konektor micro USB, tak ta vlastně udává celý charakter tohoto telefonu. Když už jsme tedy prohlídli skoro všechny strany, ještě se vrátíme nahoru. Tohle je zapínací, uspávací tlačítko a tady pod další krytkou, opět plastovou, máme 3,5 mm výstup na sluchátka. Připomíná mi barevně trošku ten telefon Sony Ericsson, ještě to byl Sony Ericsson Xperia Active taky. Jedna z těch barevných variant byla černo, taková křiklavá oranžová, ale možná právě zrovna tato barevná kombinace se k těm odolným telefonům hodí. Pod displejem 4 virtuální tlačítka pro ovládání Androidu, no a nad displejem tady vidíme maličkou diodku, je zde sekundární kamerka a někde jsou skryta i čidla pro automatickou regulaci jasu a taky přiblížení. Třeba když telefon používáte zrovna k volání, tak abyste si nestiskli uchem něco na displeji. Tak teď už pojďme sundat ten zadní kryt, abychom viděli, jak moc nedobytná je ta Motorola DeFi Mini. Se přesvědčím ještě, jestli mám odemknuto, abych to tady nepáčil na sílu. Tak mělo by to jít. Nejde to teda úplně snadno, ale to je asi jedině dobře, protože u odolného telefonu nemůžeme očekávat, že nám to snímání zadního krytu půjde úplně ledabile. Doporučuji, pokud jste lidé, kteří často mění SIM kartu, tak radši se tomuto telefonu vyhnout, protože ten kryt by se vám za chvíli vychodil a možná byste přišli i o nějaké ty západky. Tak tady v tomto místě se sundává, nebo vyndává, lépe řečeno, akumulátor z těla telefonu. Moc mi to teď nejde. Jeho kapacita je 1650 mAh, což se hodí samozřejmě zejména do přírody. Tak, už se mi to konečně podařilo. Udělal jsem to proto, abychom viděli, že
pod tou baterií je dokonce vložena i micro SD karta, ta je tam přímo od výrobce, sice jenom 2 GB, ale potěší. No a máme zde i slot na obyčejnou mini SIM kartu, takže nic, co bychom u androidového mobilu nečekali. Já tu baterku zase zpátky vložím a už pomalu dám ten telefon nastartovat, protože se podíváme za malou chvíli i do prostředí. Tady, když už máme ten kryt sundaný, tak vidíme i právě holý hlasitý reproduktor. Zde máme nějaké kontakty, přelepky, takže vidíte, že vlastně v podstatě, ačkoliv jde o odolný mobil, ačkoliv bez certifikace, tak ten jeho vnitřek není nějakým způsobem zvláštní, jako třeba byl u Xperia Active ještě jedna taková ta ochranná vrstva, tak to tady není, ale možná právě to je taky důvod, proč tato Motorola nemá přímo nějakou certifikaci. Tak já se teď pokusím ten kryt zase pěkně nasadit zpátky, aby mě to zaklaplo ve všech těch částech. Zdá se, že se téměř podařilo. Teď už jsme kompletní, zamkneme. A teď už by telefon měl přežít ledacos. Akorát nám naběhla pohotovostní zamykací obrazovka, takže tady stisknutím na tento zámek se opět dostáváme do aplikací, které rovnou chceme, buď to vlevo foťák, anebo vpravo hlavní obrazovka. Všimněte si ještě, než to pustím, že tady máme rychlý přepínač hlasitého a vibračního profilu. To je taková specialitka Motorola. Ono je sice praktičtější mít to na liště, na notifikační liště, ale to u Motorola zkrátka není. Možná jste si všimli trošku toho záškubu, než jsem vlastně pustil ten prst a než naběhla ta pohotovostní obrazovka. Ono je to dáno tím, že ten telefon opravdu není nějak silný extra, co se týče výkonu. Je tam pouze jednojádrový procesor Snapdragon o taktu 600 MHz, takže žádný velký rychlík to není. A to je taky asi důvod, proč na tomto mobilu stále běží ještě Android ve verzi 2.3. Můžeme se přesvědčit o tom sami v nastavení. A Motorola zřejmě ani neuvažuje o tom, že by upgradeovala na nějakou vyšší verzi. Tady to máme potvrzeno 2.3.6, protože zkrátka ten mobil by to asi úplně neutáhl. Ta filozofie Gingerbreadu asi je naprosto známá, takže netřeba představovat. Motorola nabízí hned několik podploch, na ní si můžete vytáhnout různé widgety. Sama Motorola má v nabídce zhruba 10 těch widgetů, to se můžete přesvědčit tady v menu, kde jsou pěkně rozděleny samostatné androidí widgety společné pro všechny telefony s Androidem a pak právě ty speciální widgety pro Motorola, takže hlavně jsou mezi nimi ty přepínače, které bohužel teda chybí v té notifikační výsuvné liště. Vidíte zde základní lištu s ikonkami a pravá je neměnná pro vstup do hlavní nabídky. Zde máme filtraci buď to všech aplikací posledních, anebo stažených, takže to je opět takové to třídění v rámci hlavní nabídky, jinak nabídka zcela vertikální v tomto, ačkoliv vás to může mást, jestli je to foťák nebo taška, tak je to právě vstup do marketu. Foťáček, který můžeme aktivovat podržením té spouště. Co se mi ještě líbí na Motorola, hned se k tomu vrátíme. Všimněte si, že automaticky ostří v tomto případě není jak. Ten foťák tu funkci nemá. Takže prostě jenom namáčknete a vyfotí se vám. Tak co se mi ještě líbí na Motorola je, že vlastně přizpůsobuje poloze displeje i tu hlavní pohotovostní plochu, to znamená, můžete se naširoko koukat i na ty widgety a stejně tak i hlavní nabídku. To znamená, ať už telefon v jakékoliv části menu držíte jakýmkoliv směrem, tedy myslím tím jenom v těchto dvou osách, obávám se, že do všech čtyř směrů to jaksi nefunguje, od do tří aspoň, tak se vám to menu přizpůsobí. Takže tak to vypadá nějak Motorola Defy Mini. Myslím si, že rozhodně povedený kousek je opět potřeba mít na paměti, že to není žádný high-end, je to spíše praktický, levnější telefon pro ty, kteří jej nešetří a používají třeba ve venkovních prostředích, protože když s ním zmoknete nebo na něj budete sahat mokrými prsty, tak se mu rozhodně nic nestane. Máme zde i kompletní balení, takže se podívejme, co s telefonem dostanete. Zástrčka do zásuvky, relativně prostorově úsporná, zde připojení pro kabel USB, ten zde máme také, na jedné straně USBčko, na druhé micro USBčko, ve spojení s adaptérem tedy kompletní nabíječka.
No a máme zde dokonce i sluchátka, a opět jsou to spíše nějaké levnější pecky, mají ale ovládací panel pro přijetí hovoru a taky 3,5 mm jack, který je v jedné přímce s tím kabelem, takže by se neměl překroucet. No a zbytek už zde pouze, jsou ty sluchátka, jsem tam neobjevil nic nového, zbytek už pouze brožurky a příručky. Tak to vypadá balení Motorola Defy Mini, tak to vypadá i samotný telefon. Za jeho zapůjčení děkujeme Vodafonu, což je operátor, který ho má ve své nabídce a aktuálně nedotovaný je tam za cenu 4177 korun. Když si ale koupíte i ten nejlevnější tarif u Vodafonu, tak hned jde cena více jako 500 dolů. No a pokud byste Motorola Defy Mini chtěli koupit na volném trhu, připravte si zhruba 4000 korun. Více informací na www.mobilmania.cz.